Polez, vole. Víš, že to jde na YouTube, jo? A ukazovat ti to video nebudu. S nápisem Milan Spiderman, ty vole. Pičo, bacha, to nedáš, ty vole. Dokument o statečném Spidermanovi. Hej, hele, radši tam zůstaň, si nestrapíš před tou holkou. Help me, Hilfe! Hilfe! To dáš, ty vole. Hilfe! Neznám. Hilfe! Kurva Marku, pomoc! Mě už to klouže. Já ne. No vidíš, že to šlo. Jak se kousem dostávají. Tyve, ano, počkej, to musíš dát. Pej ne, no. Ty vole, dej nohu tam levo. Jí strč. Někam, vole. Ty vole, aby mu tady člověk ještě radil, ty vole. On je starší a ještě mu má člověk radit. No tam už, tu druhou už nemáš kam dát, vole. Ne, to by bylo hodně lehce. Usměv. To je nic. No ne. No ne. Je to zkus přeskočit. Tak naspátek to bude jednodušší. Neříkal si, že na to prcáš. A teď bacha na hlavu. Tam nic není, vole. Nemám přijde s bíječkou udělat tam ještě jednu díru. Tak kdyby si strčil nohu sem, hej. Byl... Já frérá, nevylezu tam. Já jsem kameraman. Tak teď budu kameraman. No to vůbec. No nelez tam. Nelez tam. Au. Kytička pro paparáci. Ano, ty vole. Jo, tak teď tě chci vidět, ty vole. Jak to jumpneš. Věříš, že poletíš, jo? Nechceš udělat to, co si myslím? Tam jsou nějaký pavouci. Celý bylo tady to. Kdyby si kdybys vylez tam, ale neslez bys. To ti řeknu na férovku. My jsme se skočili. No, já ne, ty. Abych vylez nahoru potom, abych se nějak podal. Tak, no. Ne, tam nahoru můžeš vylézt, to dáš, já ti věřím. Víš čo, neříkej, že to nedá, ty vole, tam se takhle, no tak asi ne, no. To není nic pro počítačové maniaky. Co tak neříkáš sobě, ale. No co? Usměv. Jde do piče. Jdem. Nebě? Tam se nedáme to nic. Debile. Já myslím, že budeš takhle. Jo, a nahoru. Jo tam jo, hej ty jsi moc dylinos. Hele, na slandě jsme lezli bůhvíkám. Ale tak jdem na slandu. Spadli jsme Jdem na bůhvíkám. slandu. Házeli jsme petardy bůhvíkám. Jdem na slandu. Poslední úsměv. Já bych šel na tu slandu.